Check the mic and make sure it sound right, boys. Dneska se koná druhý ročník Čako Skate Cup Junior. Je to perfektní, těšili jsme se všichni, dopadlo to skvěle. Vidíte, jak mladí na sobě zapracovali za ten rok a mám z toho obrovskou radost. Druhý ročník je na světě. Letos vlastně při druhém ročníku s námi spojila Česká asociace skateboardingu a letošní ročník už patří do série mistrovství republiky juniorů ve skateboardingu. Díky tomu mistrovství republiky sbírá body, ale to by musel by se účastnit celý té série, což je asi 5 nebo 6 závodů. Dneska máme oproti loňsku asi o 20 závodníků víc, to znamená zhruba 60 mladých riderů, holek a kluků. A probíhá to vlastně do 6 let, do 9 let a do 14 let máme vlastně takové kategorie. Letos se urodilo hodně, jako holky trénovaly, v loni nám přišly 3 holky, jedna dokonce přišla a loni zahodila koloběžku, koupila si skateboard a dneska už tady dává krásné věci, takže mám z toho radost, příští rok budeme muset udělat kategorie, i víc kategorií pro holky, protože jsou i různého věku dneska. It sound right, boy.